12. Jej, 12. Jej. Všechny moje lásky 12. Zápasy a války 12. Nepříjemný pocity, všechny moje city, co mám uklidněný touhle 12. 12. prosinec, to znamená, že máme už jen 12 dní do Vánoc. A tak já zase koupím všechno na poslední chvíli, tak už to chodí. 12. prosinec, to znamená, že máme už jen 12 dní do Vánoc. A tak já zase koupím všechno na poslední chvíli, tak už to chodí. 12. prosinec, dneska je 12. prosinec. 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 12. prosinec.